Dobrý den. Ani dnes nebudete ochuzeni o trojici novinek z kosmonautiky. Začneme v skutku nevídanou nehodou čínské firmy Space Pioneer. Druhé téma bude věnované startu japonské radarové družice. Na závěr se podíváme, jak vypadá hurikán Beryl z Mezinárodní kosmické stanice. Na tomto místě bychom chtěli velice poděkovat těmto 108 divákům. Tito lidé se rozhodli náš kanál podpořit na platformě Hero Hero. Pokud byste naši tvorbu chtěli také podpořit, můžete využít uvedený odkaz. K dispozici je také funkce Super díky. Pod videem najdete tlačítko, s jehož pomocí si můžete sami zvolit hodnotu jednorázové podpory a přidat libovolnou zprávu. Vaše podpora nám pomůže pokračovat v tvorbě, ale určitě to není povinnost. Pokud si podporu nemůžete dovolit, nic se neděje. Budeme rádi, když nás budete sledovat i bez toho. Tohle je testovací stanoviště čínské firmy Space Pioneer. 30. června tady měl proběhnout statický zážeh prvního stupně chystané rakety Tianlong 3. Jenže něco se opravdu ošklivě nepovedlo. Když se zažehlo všech 9 raketových motorů Tianhuo 12, došlo k poruše na dílu, který držel raketu na místě. První stupeň se tak utrhl a neřízeně vzlétl z testovacího stanoviště. Po několika sekundách letu došlo k vypnutí motorů, ale první stupeň dál pokračoval v neřízené cestě. Testovací stanoviště firmy Space Pioneer leží na předměstí města Kung-i, které má 800 000 obyvatel. Jediné štěstí bylo, že stupeň letěl do neobydlené oblasti. Po pár desítkách sekund dopadl na svah, kde explodoval. Při této mimořádně nezvyklé nehodě se naštěstí nikomu nic nestalo. Různé nehody se stávají mnoha soukromým firmám i státním agenturám. Ovšem to, aby se testovací stupeň při statickém zážehu vytrhl ze zkušebního stanoviště a odletěl pryč, to tu ještě nebylo. Raketa Tianlong 3 měla poprvé odstartovat v průběhu letošního roku. Pokud nebudeme počítat tento neplánovaný let, je poměrně pravděpodobné, že se její premiéra odloží. Tuto raketu na kapalný kyslík a letecký petrolej můžeme rozměry i nosností přirovnat k Falconu 9 od SpaceX. Celá raketa má na výšku měřit 71 metrů s průměrem těla necelé 4 metry. Na nízkou oběžnou dráhu má dopravit 17-tunový náklad. Prvního orbitálního startu v červenci 2024 jsme se dočkali už 1. července v 5:04 našeho času. Postarala se o něj japonská raketa H3, která odstartovala ze základny Tanegashima. Nákladem byla 3-tunová družice Alos 4. Někdy se můžete setkat také s názvem Daiichi 4. Tato družice bude ze sun-synchronní oběžné dráhy ve výšce 630 km sledovat zemský povrch. Snímkování však nebude provádět v klasické viditelné části spektra. Na své palubě nese radar pojmenovaný PLSAR-3. Díky němu bude moci snímkovat ve dne i v noci a za různého počasí.
Družice nabízí tři různé pracovní režimy. Maximální šířka záběru je 700 km. Maximální rozlišení dosahuje 3 metrů. Pro Japonce je důležité, že ALOS 4 takto podrobně zmapuje celé Japonsko 20krát ročně. To je 5krát častější frekvence, než jakou nabízela starší družice ALOS 2. Družice ALOS 4 je vybavena také zařízením SPICE 3. Jeho úkolem je zachytávat automatické zprávy od námořních lodí, což pomáhá monitorovat jejich provoz. Právě se díváte na zrychlené záběry, které natočily kamery na Mezinárodní kosmické stanici. V centru pozornosti je hurikán Beryl. Záběry vznikly 1. července, zhruba v 15 hodin našeho času. Mezinárodní kosmická stanice v tu chvíli přelétávala zhruba 420 km nad tímto živlem. Hurikán byl v té době hodnocen 4. stupněm z 5. Vítr v něm dosahoval rychlosti až 210 km za hodinu. Hurikán Beryl se v té době pohyboval v oblasti Karibiku, konkrétně nad oblastí návětrných ostrovů. Sem patří třeba ostrovy Barbados, Dominika, Grenada, Martinique nebo Svatá Lucie. Kamery umístěné na vnějším plášti stanice poskytují dobrou představu o rozsahu hurikánu. Vědci však mají k dispozici celou řadu různých družic s rozličným přístrojovým vybavením. S jejich pomocí mohou hurikány podrobně studovat a dokonce nahlédnout do jejich 3D struktury. Kosmonautika v tomto případě pomáhá zachraňovat životy. Díky datům z družic mohou vědci lépe odhadnout, kam se živel vydá. Je tak možné rozhodnout, které lokality je potřeba evakuovat. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali 354. dílu pořadu Vesmírné zprávy. A pokud nechcete přijít o žádný díl, můžete se přihlásit k odběru. Další díl Vesmírných zpráv vyjde v pátek, 5. července.